Tohle není offside a je z toho gol Davida Tumy, který rychle otevírá skore po necelých dvou minutách, jde Kladno do vedení a pochopitelná drtinová střela, kterou tečovali hráči Slavie samozřejmě. Tady je Macháč, Macháčová střela končí na hrudníku Dominika Frodla. Pokračuje přesilová hra a velmi dobrá střela Ladislava Zikmunda. Strnad a výborně hledal kutu. Oslabení přečkali bez větších problémů. No a co udělá Svedlund? Ne. Tak. No a tady situace 2-1. Také zahozená šance. No a co teď Patrik Machač s Janem Klozem? Ne, ani na podruhé Patrik Machač. Nedvídek. Holídí, dobře to udělal Zikmund. Ale nebude mít takovou rychlost, aby předjel obránce Lorraine. Svedlundova střela. Doležal. Drtina, Doležal. Z extraligových týmů, ale pozor teď na tuto šanci Nedvídka. A ani nevím, kde je ten kotouč. Nakonec skončil někde ve výstroji. Štychová dělovka od modré čáry, už několikátá v dnešním zápase. Kasík udržel pásmo. No a David Tuma jede na prázdnou bránu. David Tuma dává druhý gol v dnešním zápase a řekl bych, že je hotovo. Osmý gol už pro Davida Tumu v letošní sezóně.